Jo. Dobrý den z ruského Čudova. Je mi špatně slyšet, ještě nemám nový mikrofon. Někteří diváci mi píšou, že všechno co říkám, tak natáčím doma ve Strakonicích ve sklepě. Ne, tady za mnou můžete vidět ceduly z Strojbaza. Vzadu je pár obchodů, je tam nějaká restaurace, jsou tam lékárny, tam vzadu je Magnit. A tak jako na tom je vidět, že asi nejsem v Čechách někde ve sklepě nebo v obýváku a nevymýšlím si kraviny. Prostě jsem v Rusku. Сейчас пойду сниму дальше туда. Пошли. А то кто-то не верит, что ты. Ты что, снимаешь? Да, улицу снимаю. Это называется грузинское шоссе. Грузинская сольница. Милые диваци, уважаемые подпорователи. Byli jsme nakupovat v místním diskontu na okraji městečka. Tohle video chci věnovat zvláště Josefu Kolárovi, který mi napsal. Cituji doslova. Ferry, ty vole, uveril by som ti, ak by si komentoval z Ruska. A i z hoci kterého ich mesta, nie zo svojej pivnice. Je třeba vědět, že slovenské slovo pivnice je v češtině sklep. Povšimněte si, kromě cen, hlavně slovenské a české pivo. Zlatý bažant, vyráběný v Rusku, nemá kvalitu jako originál. A také tvaroh. Podle druhu tvarohu se mohou doma usmažit i vynikající syrníky, o kterých vám v nějakém příštím videu také povím a ukážu, jak se vyrábí. Vítejte v obyčejném ruském diskontním obchodu Světafor. Jak vidíte, nejsem doma ve svém sklepě a nevymýšlím si. Toto jsou již avizované, nadýchané, lahodné syrníky. Rozplývají se na jazyku. Bylo by mě slyšno. Dávaj. Tak ještě se vám jednou hlásím z Čudova. Šli jsme nakupovat do takového jednoho, já teď nevím, jak se to jmenuje. Není to přímo obchod, je to spíš jako sklad. V Čechách to bývá taky, některé zboží je tady levnější. Je to Světafor a já jsem tam nafotil spoustu zboží, to také uvidíte vedle mě na druhém obrázku. A poverni si rukzakom to. Světafor. Rukzakom, poverni si. Zatarilo se. Zatarilo se. Dvari. Da. To je náš tovar, který mi kupili. A očení interesné, velice zajímavé bylo, že jsem kromě jiných piv tam viděl a koupil slovenský zlatý bažant a pak tam ještě bylo nějaké české pivo. Teď si nespomenu na název. Takže to je... Co?